Strana 6, cvičení 1b, přečteme si zadání, narýsujte přímky M, N, o tak, aby platilo, přímka M je kolmá s přímkou N, přímka O je kolmá s přímkou N. Aha. Průsečíky přímek označte X, Y, takže náčrtek podle ruky, cože to máme vlastně rýsovat. Tři přímky. M, N, O, ale pro ně něco musí platit. Přímka M má být kolmá s přímkou N, Takže přímka M má být kolmá s přímkou N. Tak tady třeba má být kolmá, tak. A přímka O, jo, a pozor, má být kolmá s přímkou N, jo. Takže ještě jedna takhle. Jo, o. A označte průsečíky. Takže tady průsečík X a tady průsečík Y. Tak, teď už mám představu, jak mám rýsovat. Takže já bych měl asi začít tady touhletou přímkou M. No ale já to můžu ale taky narýsovat jinak od toho je náčrtek. Já to můžu narysovat tak, že přímku N narysuji takhle a přímku M narysuji zde a přímku O narysuji takhle. Jo? A potom, bude, potom to může vypadat i takhle. Je to zase jiné řešení, ale asi se mi to bude rýsovat trošku lépe. Takže, co si vyberete, vy záleží na vás, já si to vyberu tímto způsobem. Tak, konstrukce. Ve si pravítko, tak a narýsuji si nejdříve tu přímku N, tak N, no a nyní narýsuji dvě kolmice, takže k tomu si vezmu trojuhelník s ryskou, posuneme si takhle stránku, natočíme trojuhelník a tady je ryska a snažím se ji přiložit, co nejpřesněji, tak na přímku a už rysuji. Jednu kolmici, to bude kolmice M, tak M, posunu trojuhelník s ryskou, rysku zase přesně položím na přímku, narýsují druhou kolmici, trojuhelník už dám pryč, to je O, označím pravé úhly a ještě popíši průsečíky a mám narýsováno. Takže co jsem, co jsem narýsoval? Narýsoval jsem přímku M, která je kolmá s přímkou N a ještě jsem narýsoval přímku O, která je také kolmá s přímkou N. Tak a teď by mě docela zajímalo řešení, které tady, aha, a to řešení spíš odpovídá tomu původnímu. Já jsem to tady narýsoval ještě trošku jinak. Takže opět říkám, vy si vyberte, co a jak budete rýsovat.